Mým hostem je teď v ostravském studiu zoolog a vědecký pracovník Zoologické zahrady Ostrava Jan Plouháček. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den, děkuji. Ještě než se dostaneme k vašim plemenným knihám, protože vedete evropskou plemenou knihu Hrochů obojživelných není jediná, ještě než se dostaneme k zoologickým zahradám po Evropě a možná i po světě, tak bych se ráda dotkla vaší civilní služby. Vy jste v rámci civilní služby v roce 2002 nastoupil jako ošetřovatel do zoo ve Dvoře Králové nad Labem. To už jste tehdy věděl, co vás baví, co chcete dělat a k jakému zvířeti se chcete dostat? Ano, je to přesně tak. Já jsem v té době byl v zoologické zahradě ve Dvoře Králové nad Labem. Já jsem ve spolupráci s touto zoologickou zahradou i dělal svoji diplomovou práci. Následně jsem tam pak vlastně dělal i doktorskou práci. A mě zvířata, velká zvířata, velcí savci bavili od malička. Už v podstatě, když jsem ve svých 4 letech byl v pražské zoologické zahradě, tak rodiče měli problém otrhnout mě od nosorožců a tomu, jak si zůstalo. A když se řekne ošetřovatel v zoologické zahradě, měl jste na starosti nějakého svého konkrétního oblíbence, anebo jste měl víc těch zvířat? Oni tehdy ve Dvoře Králové v podstatě byli takový vtipálkové, takže oni mě dali na ten úsek zeber, kterým jsem se věnoval v rámci své diplomové práce, abych si to teda zkusil z té druhé strany. Takže ty zebry, které jsem tak říkajíc očumoval po 2 roky, tak jsem pak i tedy vykydával úspěšně. A je to pro budoucího šéfa plemenných knih dobré takováhle praxe? A v čem? Já bych řekl, že je to zcela nezbytné dokonce, protože chceme-li, máme-li ta zvířata rádi, měli bychom je znát a měli bychom znát opravdu co nejvíce aspektů jejich života a tak dále, takže bez toho, aniž by se člověk věnoval tomu druhu komplexně, tak to nejde. A vlastně, když třeba na ta zvířata se díváte delší dobu, tak se vám otevře úplně jiný svět. Řada těch druhů savců má třeba úplně jiný sociální život, než máme my. Takže vy vlastně nemusíte se pachtit za vesmírnými civilizacemi, protože tady je spousta jiných světů, o kterých třeba nevíme. A je to ale něco jiného dívat se na třeba toho hrošíka liberijského, o kterém za chvíli asi budeme mluvit, v zoologické zahradě a ve volné přírodě? Každý druh je jiný a řada těch zvířat v zoologických zahradách si uchovává obrovské množství svého chování, na které byla adaptována po 10 000 let z přírody. Takže pokud ta zoologická zahrada ta zvířata chová dobře, a to Královéhradecká zahrada jednoznačně ano, naše ostravská zahrada taky, tak v podstatě vidíte ta zvířata v takových sociálních skupinách ideálně, v jakých žijí v přírodě. A pokud se na ta zvířata nebude dívat 2 minuty, ale několik hodin, tak vlastně můžete proniknout do úplně jiného světa. Já jsem tím spíš směřovala k tomu, někde jsem viděla vaši přednášku, že jste říkal, že vědci čekali na hrošíka liberijského 9 hodin po pás v nějaké divoké řece, aby ho spatřili na několik málo vteřin, jak plave kolem nich a mizí, tak jestli třeba i tohle je vlastně něco, co je součástí vaší práce. A to je pravda. Hroší liberijský je velmi tajemné zvíře, velmi záhadné zvíře, o kterém toho víme strašně málo. A tím, že ho máme v zoologických zahradách, tak jenom zase díky těm zoologickým zahradám vlastně víme o jeho životě 3x, 4x tolik, než bychom věděli, kdybychom to zvíře znali jenom z přírody. Protože v té přírodě ho málo kdo viděl a tahle historka, to je skutečně pravdivá, to se stala vědcům z tehdejšího západního Německa na konci 80. let, když takhle poprvé toho hrošíka natočili vlastně. Pojďme rovnou k hrochovi, protože ostravská zoologická zahrada ho má v logu a vy máte v tašce plemenné knihy? Ano, tady plemenné knihy mohu je vyndat, už máme tady na stole. Takže to je několik plemenných knih, které vyrábíme v naší zoologické zahradě. Naučte mě v tom číst. Vy jste vlastně vydali ty plemenné knihy v létě 3. Takhle, my vydáváme ty plemenné knihy každoročně, takže tohle je taková poslední série z loňského roku, tím pádem obsahují údaje z předloňského roku, jinak to nejde. Nyní budeme připravovat teda novou edici s tím, že v podstatě tohle jsou jedny z posledních plemenných knih, které vychází v tištěné formě.
Ono se od těch plemenných knih v tom dnešním elektronickém světě ustupuje, protože my vlastně patříme do Evropské asociace zoologických zahrad a akvárií, i do Světové asociace zoologických zahrad a máme systém elektronický, který máme v podstatě online a dneska už ty plemenné knihy většina chovatelů může vidět online, takže tahle ta tištěná podoba je už taková archaická a budeme od ní ustupovat. Naučte mě v té archaické knize číst, kdybych se podívala třeba na nějaký řádek, abych věděla, co si pod ním mám představit. No, ono je to dost takové nezáživné čtení, ale v podstatě tady jsou jednotlivá žijící zvířata a pod číslem své plemenné knihy je to seřazeno podle jednotlivých zoologických zahrad, tak jak ta zvířata chovají, takže a u každého zvířete jsou klasické identifikační znaky, jako je pohlaví, otec, matka, věk, jméno toho zvířete, případně třeba číslo čipu, nebo některý smutný údaj, třeba jestli to zvíře bylo kastrováno a tak dále. Já jsem pochopila, že tady teď sedím s mužem, který vlastně rozhoduje o tom, jak se hroši v evropských zoologických zahradách budou či nebudou množit. Je to tak? Částečně ano, nicméně se dovolím představit jako demokratický muž tedy. To znamená, že sleduji. Já si nemyslím, že tady sedím s nějakým krutovládcem, ale můžu být demokratický krutovládce. Každopádně funguje to tak, že v případě já tady určuji transfery, to znamená přesuny těch zvířat mezi jednotlivými evropskými zahradami i povolení k rozmnožování v rámci jednotlivých evropských zoologických zahrad, respektive zoologických zahrad, které jsou v té naší evropské asociaci. No a vtip je v tom, že já to nějak vymyslím a potom to pošlu vlastně takzvané druhové komisi, která se skládá řádově z 8 až 10 reprezentantů zoologických zahrad, kteří jsou voleni, no a ti musí všechny ty mé kroky schválit, případně k ním dát připomínky. A mohu vám říct ze své zkušenosti, že jsem za tu druhou komisi strašně rád a ta druhová komise mi k tomu dává připomínky, které jsou vždycky velmi relevantní a velmi chytré, takže ten výsledný produkt je potom o to lepší. Takže je to vlastně týmová práce a pravda je, že potom všechny ty zoologické zahrady se tím musí povinně řídit. Hrocha začala chovat Ostravská zoologická zahrada v roce 1967? Ano. Dorazila Hrošice Róza, jsem četla, ano. Ale vy jste tam měli snad nějakého rekordmana v zoologické zahradě, ještě staršího než Rózu. My jsme tam měli ještě potom samce Honzu, který tedy uhynul a teď už si to přesně nepamatuju, bylo to tuším na sklonku roku 2017. A každopádně byl to jeden z nejstarších samců v Evropě, ale nikoliv nejstarší, to je třeba zmínit. Jinak vůbec nejstarší hroch, který byl kdy znám, co se týká věku, tak byla právě matka té Rózy, která uhynula v Mnichově, v zoologické zahradě v Mnichově v roce 1995, kdy bylo 61 let. Nejstarší samec uhynul v necelých 60 letech v severoamerickém Clevelandu. Přičemž je třeba poznamenat, že toto zvíře se rok pohybovalo v zoologické zahradě v německém Hanovru, takže nejstarší známý hroši prostě prošly Evropou. Kolika let se dožívá hroch obojživelný ve volné přírodě? To zůstává dosti otevřenou otázkou, protože my o těch hroších ve volné přírodě toho víme vlastně strašně málo. On hroch je zvíře, které se velice obtížně zkoumá v přírodě. Těch důvodů je několik. Je to zvíře, tím, že je to zvíře de facto svým životem obojživelné, takže žije na souši i ve vodě, tak v té vodě tráví opravdu více než polovinu života, tak je potřeba v podstatě buď třeba za ním do té vody vlézt. Na druhou stranu je to zvíře, které tak jako člověk má rádo vlastní komfort, takže když vám někdo vleze do vany, taky nejste rádi. No a tím pádem ten hroch může být nebezpečný. Kromě toho, vedle toho hrocha se občas koupou krokodýly, takže sledovat ty hrochy v přírodě není žádná sranda. Další možnost, jak ta zvířata v přírodě sledovat, je, že si je třeba nějak individuálně označíme, což u toho hrocha jde dost špatně, protože když si na něj třeba dáme nějakou barvu, to můžeme, tak ona se v té vodě zase smije. Takže to je taky problém. A takové ty trekovací obojky, jak se dávají třeba velkým šelmám, kočkám a tak dále.
To se dělá, několik takových pokusů bylo, zejména v poslední době. Zase musí to být obojek takový, který vydrží teda vodu, bahno, zuby jinýho hrocha a tak dál, takže zatím to mělo několik zvířat. Podle toho víme třeba, jak se ta zvířata pohybují a tak dál. A ten poslední problém, který v tom je, že většina těch studií je krátkodobých a toto zvíře, hroch je zvíře dlouhodobé. A dnešní věda chce výsledky za každou cenu a hned a ideálně zítra. Takže když vám někdo na to dá grant, tak chce výsledky toho grantu co nejdřív. No a když ti hroši se mohou právě dožívat 40-50 let, tak nikdo nechce platit někoho, kdo bude v Africe třeba 10-15 let a teprve pak by přinesl výsledek. Takže i to je jeden z důvodů, proč vlastně o těch hroších víme poměrně málo. Každopádně, abych úplně neutekl z té otázky, tak předpoklad je, že hroši v Africe se dožívají kolem 45-50 let maximum. Ještě se zdržme u hrocha, protože okolo něj je určitě spousta pověr. Říká se, že se jedná o nejnebezpečnější zvíře Afriky. A vy zase říkáte, že hroch je podobný nám lidem. Já se teda jako nejnebezpečnější zvíře necítím. Aha, tak to jsou dvě věci, které samozřejmě jsem nechtěl v žádném případě dávat do souvislosti. Ale co se týká těch pověr, tak je to tak, že teda od hrochovy se tohleto bohužel v pérích říká, ale neexistuje proto žádná relevantní vědecká evidence. Dokonce nedávno vyšla studie z Mozambiku, právě o případech teda konfliktu mezi fatálních konfliktů mezi lidmi a divokými zvířaty. A hroši v té studii jsou zahrnuti. Samozřejmě mají na svědomí několik lidí, to ne, že ne. Ať už rybářů nebo zlatokopů, to je obrovský problém dneska v Africe, prostě těžba zlata, tak samozřejmě lidé přichází do konfliktu s těmi zvířaty. Ale co se týká těch třeba celkových čísel, tak rozhodně ten hroch v tom Mozambiku nejnebezpečnější zvíře nebyl. Takže takhle to není. A proč říkáte, že jsou podobní nám lidem? A tu podobnost jsem myslel zase v otázkách sociálního života. Mm-hmm. Protože hroši v podstatě jsou, je tam nějaký slabý, ne úplně výrazný, ale přece jenom pohlavní dimorfismus, to znamená pohlavní dvojtvárnost. Samci jsou o něco málo větší než samice, byť teď vyšla nedávno nová studie, která tohle to taky upravila, že to není tak výrazné. Další věc je, že v podstatě se rodí o něco málo více samců než samic, tak jako u lidí, ale ti samci mají větší úmrtnost, tak jako u lidí. U hrochů v podstatě samec se snaží vybudovat si harem, ne každému se to podaří, lidé jsou na tom velmi podobně, že taky se řada lidí o toto snaží, ale přece jenom přiznejme si, málo kdo je úspěšný v tomto konání. Jasně, takže to jsou spíš takovéhle znaky. Teď si mě přiznám, se trošku zaskočil, protože já samozřejmě hledala nějaké povahové rysy stejné. Hroch a hrošík. Když tihle dva se setkají, tak předpokládám, že ten menší se bude klidit stranou. Já ještě se zastavím k tomu, co jste říkala před chvilkou. Co se týká povahových rysů, tak myslím si, že jestli jedna charakteristika, která je podobná hrochům i lidem, tak je to poměrně velká agresivita na poměrně malý podnět. Lakonicky bych řekl zuřivost tedy. Ale hroch a hrošík, oni se v přírodě se nepotkávají, jinak samozřejmě hroch obojživelný by měl navrch. To je bez diskuze. Hrošík žije v oblastech, které jsou pro toho hrocha velmi těžce přístupné jednak a hlavně ten hroch by tam nenašel potravu. Hrošík žije v nížinných tropických deštných lesích takzvaného hornogvinejského lesního masívu v 4 státech západní Afriky, v místech, kde v podstatě jsou nebo byly dříve stále zelené lesy, kde nebyla tráva, kdežto hlavní potravou hrocha obojživelného je tráva, to znamená hroch je vázán v podstatě na trávy kolem řek, proto do těchto oblastí hroši nepronikají. Je tady otázka od Marcela, který píše, zajímaly by mě zkušenosti zoologa se zvířaty přemístěnými do zoo, například z nelegálních chovů či cirkusu. Máte s tím nějaké zkušenosti? Nebo vaši kolegové asi mají? No, my těch zvířat se snažíme takhle, pakliže jsou u nás umístěna, tak je to relativně velmi málo, protože náš cíl jako zoologické zahrady a naše hlavní poslání by mělo být trošku jiné. Mělo by to být hlavně o tom, abychom chránili druhy, abychom chránili biodiverzitu na celé naší planetě. A
tím pádem samozřejmě se nemůžeme věnovat každému jednotlivému zvířeti, které jaksi se někde nalezne, abych takhle řekl. A naše kapacita je nesmírně omezená a my vlastně i v rámci zoologické zahrady máme konkurenci mezi jednotlivými druhy o to, který budeme chovat a který nebudeme chovat. No a samozřejmě snaží se většina rozumných zoologických zahrad cílit na ty druhy, které to potřebují celosvětově. Mm-hmm. To znamená, že úkol zoologických zahrad je někde jinde, než pravděpodobně předpokládá veřejnost, která spíš vnímá zoologické zahrady v lepším případě jako poučení, anebo přímo jako zábavu. Jdu se podívat na zvířátka. Samozřejmě zoologické zahrady by měly plnit tuhle roli a doufáme taky, že ji plní. A je to velice důležitá role. Těch rolí je samozřejmě více. Dneska se zcela logicky při stavu naší planety akcentuje právě ta role ochranářská, která má x pod rolí. O těch bychom se tady mohli bavit asi dlouho. Jo, ale ať už je to ta přímá role, že teda druh, který může být vyhuben, což je třeba právě případ toho hrošíka, tak možná díky zoologickým zahradám se tak nestane, doufejme. Ale můžou to být role nepřímé, to znamená, můžeme díky těm zvířatům, která tady máme, získávat peníze a taky je získáváme. Třeba naše zoologická zahrada má takzvané 3 koruny ze vstupu. Z každého vstupu, i když k nám přijde někdo zadarmo, jako třeba primátor města, tak potom v podstatě 3 koruny z tohoto každého vstupu jdou na ochranu přírody někde ve světě, v rozvojových zemích, kde je ta biodiverzita největší, ale taky nejohroženější. Ale zoo plní řadu dalších rolí. Je tady důležitá ta role výzkumná, na které se přímo podílím. Je tady strašně důležitá role vzdělávací. Takže jak jste před chvilkou říkala, že se posluchači ptají, zda chováme některá zvířata, no tak troufnu si říct, že bez zoologických zahrad by většina lidí v tomhle národě nevěděla, co je ježura, co je dikobraz a tak dále. Zvířata, která tady nežijí. A je to samozřejmě v neposlední řadě role kulturní. Zoologické zahrady by měly být vnímány něco taky jako náš kulturní statek. Mě by spíš zajímalo, jakým způsobem regulujete ty chovy, protože samozřejmě nemohou všechny zoologické zahrady po Evropě chovat hrochy. Vy jste řekl, že hroši se množí rádi, množí se exponenciálně. To znamená, že vy si musíte i jako člověk, který vlastně rozhoduje o chovu hrochů po Evropě, v nějakou chvíli říct dost, tady se hroši prostě množit nebudou. Nemáme je kam dát, je to neúnosné. Jak to funguje? Ano, tohleto je velký problém. A my samozřejmě, pokud ta zvířata a ty druhy chceme takhle držet v zoologických zahradách, a to chceme ze všech těch důvodů, které jsem před chvilkou zmínil, tak nám jde o to, aby ty populace byly dlouhodobě životaschopné a aby se těm zvířatům dařilo co nejlépe. A chceme-li tohoto dosáhnout, tak po x desítkách let a různých studií zcela logicky docházíme k tomu, že je ideální, aby ta zvířata byla držena tak, aby se to blížilo jejich biologii v přírodě, tak, jak je evoluce k tomu vedla 10 000, 100 000 miliony let. To znamená, že docházíme k takovým základním pravidlům stanoveným už od Darwina, takže jak jste správně zmínila, řada zvířat, včetně těch hrochů, je vlastně připravena na nadprodukci, protože v přírodě neexistují veterináři, v přírodě není permanentní dostatek potravy, a není tam permanentní dostatek vody a tak dále. Samozřejmě dochází tam k prudkým vnitrodruhovým soubojům, zejména u těch hrochů jsou často fatální, dochází tam k epidemiím a tak dále. Takže drtivá většina zvířat v podstatě je připravena na nadprodukci. No a my v zoologických zahradách máme veterináře, ti nám úspěšně brání v epidemiím, máme dostatek vody, máme dostatek potravy a zvířata by se mohla množit nekontrolovatelně. Takže několik způsobů, jak v podstatě tohleto regulovat. A ten, který by byl nejlepší z hlediska chovu těch zvířat, jednoznačně by byl v podstatě umožnit jim to, co mají v přírodě. Znamená nechat ta zvířata množit, ideálně tak, jak se množí v přírodě, stejné intervaly, to znamená nezintenzivňovat to, ale ani to neprodlužovat a následně potom některé jedince teda z toho chovu vyřazovat a usmrcovat ty, kteří se do toho chovu dále nehodí. Umím si ale představit, že veřejnost to pořád vnímá velmi úkorně, když vy byste usmrtili prostě nějaké zvíře, které se do chovu nehodí a ti lidé se to dozvěděli. Ale dělat to musíte. Záleží, jak ve kterém státě.
Když koordinuju ten chov hrochu, hrochy, v podstatě třeba v té EAZ dneska máme 48 rozdílných států, nejenom evropských, ale i kdybychom si vzali třeba jenom Evropskou unii, Evropskou 27, tak vlastně každý stát, každý národ má své kulturní specifika. A pokud chci dělat ten program dobře, tak se musím koukat nejenom teda na potřeby hrochů, ale měl bych zohledňovat i kulturní potřeby jednotlivých národů. Takže samozřejmě nikoho nebudeme tlačit do něčeho, co je mu kulturně nebo národně nepříjemné. Nicméně, tahle věc samozřejmě, kterou jste zmínila, tak ta se velmi liší napříč Evropou. Jsou národy, které jsou schopny tohle velmi dobře pochopit a vstřebat. Já bych rád doufal, že český národ by mohl být jedním z těch národů právě, které budou té přírodě blíž a které budou tyhle ty přírodní procesy chápat. Jsme taky už od Masarykových dob jedním z nejvzdělanějších národů Evropy. Takže stále věřím, že bychom to mohli pochopit. A myslím si, že když se to té veřejnosti dobře sdělí a sdělí se jí to v podstatě tak, že se jedná opravdu o přírodní proces, tak ta veřejnost, drtivá většina veřejnosti by to měla pochopit. Já bych se v tomto vrátil k citátu jednoho z velikánů českých zoologických zahrad, což je Josef Wagner. Okay. Bez něhož by v podstatě nebyla Královéhradecká zahrada tím, čím je, a který má přímý podíl na záchraně celé řady druhů jednoznačně. A ten už v jedné ze svých knih napsal, že se diví Afričanům, proč nechovají zrovna hrochy obojživelné jako hospodářská zvířata. Že v té Africe by to bylo velmi, velmi dobré hospodářské zvíře při jejich fyziologii. Pardon, bavíme se o hospodářském zvířeti na maso. Ano, samozřejmě. Hmm. Protože Afrika válčí samozřejmě dlouhodobě s nedostatkem proteinu pro lidskou populaci. Takže to by bylo dobře a zároveň by to bylo vlastně dobře třeba i pro nás v zoologických zahradách, když toho hrocha usmrtíme, tak samozřejmě je ideální to využít jako potravu pro šelmy, které v té zoologické zahradě máme. Je to lepší než kvůli tomu v uvozovkách nechat vyrábět krávy. Petr píše, máte ve své zoologické zahradě i méně známá exotická zvířata, jako jsou například dikobraz, ježura nebo mravenečník? Máme. Nemáme teda ježuru, nemáme mravenečníka. To jsou zvířata, která můžete vidět v jiných zoologických zahradách, v Olomouci, v Praze, v Plzni. Ale zvíře, kterým se můžeme pochlubit, které je, myslím si, velmi málo známé, které máme v zoologické zahradě v Ostravě, tak je daman. Máme dva druhy takzvaných stromových damanů. Česky teda jeden se jmenuje daman stromový, druhý daman pralesní. A my jsme vlastně zoologická zahrada, která je začala jako první na světě nějakým způsobem koordinovaně množit. My jsme je získali zhruba před 13 lety a tehdy podobnou zásilku získali i dvě další české zahrady, ale tam bohužel ti damani uhynuli, u nás se naštěstí začali množit, takže pokud chce návštěvník vidět u nás zajímavé zvíře, které jen tak nikde jinde neuvidí, tak jsou to dva druhy stromových daman. 186 zoologických zahrad ve 34 státech 6 kontinentů jste navštívil. Všechno v rámci profese? Všechno v rámci práce? No a v rámci zájmu. A v rámci zájmu. Kam se máme podívat, když chci vidět něco opravdu, co třeba přesahuje evropské poměry, nebo prostě chci vidět něco, co jsem ještě nikdy neviděl? Tak to je trošku nesnadná otázka. V případě, že člověk může jet na jiný kontinent, tak samozřejmě pro nás, co pracujeme v zoologických zahradách, tak je vždycky strašně zajímavá návštěva zoologických zahrad, řekněme třeba v Indii, nebo v Brazílii, nebo v Austrálii, kde člověk vidí spoustu zvířat, živých zvířat, které do té doby vůbec neměl šanci vidět. Jsou tam zvířata z té místní fauny, je tam spousta skupin, které jsou zoologicky nesmírně zajímavé. A tady je nevidíme. Co se týká situace tady v Evropě, tak vlastně díky tomu, že se podílíme, že máme tady tu Evropskou asociaci, tak my jsme dneska vlastně jedna velká rodina zoologických zahrad. Ta zvířata si mezi sebou měníme zadarmo, fungují nám tady, troufnu si říct, nesmírně dobře chovné programy, nesmírně dobře, oni fungují skvěle. Vlastně ty chovné programy evropské nám bez nadsázky tak trošku závidí jako i zbytek světa. Takže nevěsty a ženichové cestují za
svými protějšky po Evropě různě. Takže ano, ty chovy jsou řízeny tak, aby to bylo právě co nejlepší pro ten daný druh, ale zase je tak trochu snaha to úplně jako nepřemanežovat, tak jak se to stalo třeba ve Spojených státech amerických, kde bohužel teda o řadu druhů v nedávné době přišli, že prostě tam to řídili až příliš. Jo. Zase na některých jiných kontinentech, třeba v Latinské Americe nebo v jihovýchodní Asii, jsou takovéhle programy ještě v plenkách a my se jim tomu snažíme právě pomoct, a aby se i tam rozvíjeli. Protože naším cílem není, abychom měli v Evropě nejlepší zoo na světě, ale abychom vlastně ty populace, které tady máme, tak abychom je mohli dávat i do jiných záložních populací, třeba v Latinské Americe, v jihovýchodní Asii. I na tom tady teď v Ostravě pracujeme. Není vám smutno, když vidíte, jakým způsobem některé země drancují Afriku a její bohatství přírodní? A vy se tady vlastně snažíte o zachování druhů, které by měly být zachovány v té původní přírodě. A takhle já jsem při svém věku pochopil, že nemůžu spasit svět úplně. Takže nevím, jestli je to přímo takhle jako si to má člověk brát osobně. Myslím si, že na každém z nás je, aby mohl pro tu přírodu nebo pro budoucí generace i pro naši vlastní generaci něco udělat a trochu se chovat altruisticky s nějakou pokorou a pomáhat tomu, čemu pomoci můžeme. Afrika je v dost těžké situaci. Já myslím, že o Africe bychom se asi mohli bavit hodiny a byla by to velmi zajímavá diskuze. To, co bych možná já tady zmínil, je, že co mě trošku bolí, je strašně malý zájem naší veřejnosti a možná i našich médií právě o tenhle ten kontinent, který si myslím, že může být do budoucna pro celou planetu velmi určující. Je to kontinent, z kterého lidstvo nakonec vzešlo. Afrika je nádherná, Afrika je dynamická. A bohužel Afrika je ale i velmi chudá a Afrika je ovlivnitelná a proto si myslím, že bychom o Afriku neměli zájem ztrácet. Ale proč by nás to mělo zajímat? Kvůli nám samým, protože podívejte se na demografii Afriky. Jestli, kdyby nedošlo nikdy k žádné migraci, jakože sami víme, že migrace je obrovská, velká a tak dál, tak v roce 2100 by měla mít Afrika polovinu obyvatel celé planety. Řádově 4 až 5 miliard lidí by měli žít v Africe. Umí si někdo představit, jak by se tohle množství lidí tam uživilo? No to se tam neuživí. Je jasné, že k té migraci dojde a dojde k obrovské migraci a je otázka, jestli my budeme schopni s tou migrací něco dělat. Takže pro nás je strašně důležité, aby ta Afrika stála na vlastních nohou. Pokud bude stát Afrika na vlastních nohou, pokud Afrika bude mít svůj vlastní průmysl, což nemá, a tak dále, tak ochrana přírody v Africe bude vždycky obtížná. A proto je to důležité vidět ten svět takhle propojený. A pokud to někomu připadá jako sci-fi, tak si vezme, kdybychom tento rozhovor spolu tady dělali někdy v roce 1960 a abych takhle mluvil o Asii, tak tomu nikdo nebude věřit. A podívejme se, kam se Asie dostala třeba mezi lety 60 a 1990 nebo 2000, kdy dneska tam máme nesmírně vyvinuté země, demografie tam klesla, v podstatě na úroveň, která se začíná blížit Evropě, občas to tu Evropu už i předbíhá, takže máme státy velmi vyspělé jako Japonsko, Jižní Koreu, kde počet obyvatel klesá. V Číně se počet obyvatel zastavuje a tak dál. A tohle je strašně důležité. A teď je důležité, aby k tomuhle procesu došlo i v Africe. Jan Pluháček, zoolog ze Zoologické zahrady Ostrava, byl hostem Radiožurnálu. Děkuju za ta slova, děkuju za svět v souvislostech a ať se vám a vašim kolegům zoo daří. Děkuji moc. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, hezký celý víkend, ať se daří i vám.